Vylepšit výzdobu původního vchodu a zanechat poselství pro další generace. Tak přesně s takovým cílem realizovala projekt keramické mozaiky Základní škola Valtice ve spolupráci s umělci Zdeňkou Benešovou a Ondřejem Žďárským. Proč vlastně jsme zvolili tady tento motiv? Protože strom je vlastně ve znaku naší školy. Na celé tady realizaci tady této stavby, když bych tak řekla, se podíleli všechny děti naší školy. Momentálně máme 280 žáků a také zaměstnanci. To znamená nejenom vyučující, ale také paní kuchařky, pan školník, paní uklizečky, paní sekretářka i paní ekonomka. Musím říct, že mě to mile překvapilo, protože nebyl nikdo, kdo by se k této práci postavil záporně. Vůbec jsem nevěděla, že takové dílo vzniklo. Plynulo to úplně hladce, děti se na to těšili a největší zásluhu, že vůbec tady toto vzniklo a mělo to hladký průběh, mají právě oba zmínění umělci. Projekt keramické mozaiky vymysleli a vytvořili Zdeňka Benešová a Ondřej Žďárský. Co by ateliér, jim mimo jiné posloužila jejich vlastní ložnice a společně na projektu strávili 3 měsíce. Zadání bylo, že můžou pojednat tu svoji kachli, že to vlastně je jejich prostor, to, co by třeba chtěli říct, nebo nějaký obrázek, oblíbené místo, malí děti dělali třeba zvířátka. Tam bylo zajímavý i moment ten, že vlastně jednotlivé třídy se od sebe lišily, tam záleželo hodně na motivaci učitelky. Ale i když promluvíte s dětma nebo se zaměstnanci, protože toho projektu se účastnili opravdu všichni, tak cítili prostě svobodu, nebyli nějak jako do ničeho tlačený, mohli si napsat, co chtěli. A to vlastně byl ten záměr, že ten strom bude celý svobodný. Celý ten strom se nakreslil na papír, který měl stejné rozměry vlastně jako ten výklenek. Museli jsme teda díky tomu vyklidit jednu místnost v našem domě, a to ložnici, kde jsme vlastně ten papír rozprostřeli na zem. Potom jsme to vymodelovali a rozpočítali kachle, rozřezali, aby vlastně ten reliéf na sebe navazoval, tak se kachle museli očíslovat a potom distribuovat po škole všem žákům a zaměstnancům. No, museli jsme vlastně ještě pořídit vlastně stejný rozměr sololitu, takže ten sololit se vlastně rozřezal na destičky, na které jsme vlastně pokládali ty nařezené kachle z toho reliefu. A to jsme vlastně museli počkat, až ta hlína bude mít takzvaný kožený stav, což je moment, kdy vlastně se do ní dá dobře rýt. To jsme potom, tu kachli jsme potom zabalili do igelitu a takhle jsme to vlastně přinesli k jednotlivým lidem ve škole, takže vlastně oni si tu prostě komfortně si tu kachli jako rozbalili z toho igelitu, vyrili tam ten svůj nápis. My jsme si ji potom zase odnesli, sušili jsme ji tady, pak jsme ji vlastně přežahli. To je vlastně první výpal před tím, než jsme to začali glazovat, vlastně ty kachle, takže ta kachle je vlastně dvakrát pálená, retušovaná, takže jsme měli jako opravdu několikrát v ruce. My jsme rádi, že se to vlastně povedlo, protože to byl dost takový risk. My jsme vlastně museli spoléhat na to, že opravdu nikdo tu kachli nepoškodí, protože v části reliefu toho stromu museli ty kachle do sebe zapadat, co si myslím, že se povedlo. Vyšlo teda úplně krásně náhodnou, že v prostředku toho stromu je to srdce, kde je napsané rodina. A to prostě vyšlo v prostředku stromu, což bylo fajn. Zároveň naší myšlenkou bylo celkový jako prostor vstupní haly do základní školy trošku vyčistit a zároveň zvětšit pro setkávání a místo jako světla, protože jsou tam velké prosklené dveře a vstupní hala byla taková uzavřená a tmavá, tak z tohoto hlediska se to, myslím, mně taky líbí. Dílo samotné tedy reflektuje svobodu. A přesně takové zadání dostali také děti. Tady tato je moje a já jsem na ní udělala zmrzlinu a nějaké čísla. Jsem ráda, že to tady je, protože to reprezentuje vlastně tu školu, že je to opravdu hezký nápad a je fajn, že si můžeme přečíst i co vlastně mají v hlavách jako za ty nápady i jiné děti, než jenom my sami. Já chodím do výtvarky a já jsem měla témat zvířata, takže jsem udělala zvířatka, aby to šlo ku tomu tématu. Mně prvně napadlo, že bych tam mohl dát své nejoblíbenější jídlo nebo... A potom mě napadlo, že bych tam mohl dát nějaké poselství do budoucna, tak jsem tam napsal ano ekologii. To je docela zásadní téma, máš rád ekologii? Jistě, musíme chránit naši planetu, aby na ní mohli přežít další generace.
Je tam mám mamku, taťku a sebe a ještě jsem tam něco psala. Je to vlastně takové, že ty děti si můžou vyrobit, co chcou, že to třeba není jenom to, co jim ti učitelé řeknou. Napsala jsem tam podle své inspirace, hudba nahrazuje slova, jelikož já jsem hodně hudebně založená, takže prostě hudba nahrazuje slova, to je můj citát, kterým se řídím vlastně už od malička, takže... Tady tento projekt je hlavně tak o svobodě, dá se říct. Vy jste si svobodně mohli vybrat, co tam vlastně uděláte, ale je pro tebe svoboda důležitá, co si o tady tom vlastně konceptu myslíš? Tak svoboda je samozřejmě důležitá pro všechny, ale paní učitelky nám jako zakazovali třeba ty sprosté slova, to je samozřejmé, ale svoboda projevu a všeho takového možného je úplně nejlepší, prostě když se může dítě vyjádřit třeba citátem, obrázkem, čímkoliv a má k tomu blízký vztah, třeba jak tady zaznělo moře a s maminkou, takže prostě rodina je první. Měl jsem tak 3 ty nápady a konzultoval jsem to i s vyučujícím a ten můj, co jsem napsal, že nové učivo je pro nás jako mimozemská abeceda, tak se projevil asi jako nejlepší. Díky vám, tady vzniklo něco úžasného, krásného a stojí za to hodiny, desítky hodin, stovky hodin vaší práce. Tak bych vám chtěla toto cestou poděkovat za to, že jste vůbec v škole ve svém vlastním volnu věnovali tolik vašeho volného času, že jste to dělali rádi a že jste přinesli něco, co jiné školy nemají a na co můžeme díky vám být pyšní. Takže moc děkuji, paní Benešová, moc děkuji, je to od vás úžasné, krásné. Vám taky děkuji za tu mravější práci a budeme dále spolupracovat, protože je to s vámi krásné.